Matěj Vocel bohužel podlehl ve čtvrtfinále Futuru v Jablonci nad Nisou svému soupeři Poláku Kamilu Majcherzakovi, který byl druhý nasazený, 1-6 a 2-6. Jak zápas viděl? Dost špatně. V podstatě začal jsem handbreakem v první setu 1-0. Pak jsem měl 40-30 výhodu. Zahrál jsem tam takový dva nesmyslný míče, jeden kraťas a jeden taková laciná chyba. No a pak už jsem se jenom vez, soupeř vlastně jenom mě držel v kurtu, hrál mi dobrou dílku a já jsem se do toho snažil chodit a všechno jsem dokázal. Jak jste říkal, úplný začátek zápasu byl povedený, ale pak právě možná tady ta chyba vás stála ten první set, je to možné? Já si myslím, že jo, protože v podstatě mohl jsem jít na 2-0, soupeř byl favorit, takže jsem podle mě by mohl znervoznit a ten zahrál takový kraťas super z nahraného míče, on mi doběh a já jsem to zkazil, takže laciná chyba. Druhý set byl vyrovnaný až do stavu 2-2, a poté se zlomil, co se tam stalo? Bylo to nějak 2-2 a pak jsem zase udělal prostě laciný chyby. Nějak podle mě jsem ji dobře zaseríroval a nahraný míč jsem poslal do outu, pak vyměně do sítě a pak už debla, už 0-40 a už jsem se zase ves. Zápas trval 53 minut, byl to zápas o vašich chybách? No v podstatě jenom o mých chybách, soupeř zahrál dobře, teda serviroval, ale v podstatě zahrál tak za celý zápas 2-3 winery podle mě a já jsem tam jenom jsem chyboval. Kamil Majcherzak porazil včera Tadeáše Paroulka, ten v rozhovoru říkal, že takovou hru od něj neočekával, že nebyl až tolik aktivní, ale že spíš vracel balóny a hrál trpělivě, přičemž se nekazil. Bylo to dneska stejné, nebo to bylo jinak? No říkám, hrál úplně stejnou hru, jenom v podstatě to držel v kurtu trpělivě, jenom co měl na trénink, držel dílku dobrou, takže já jsem si to snažil obíhat, pak jsem to kazil. Takže jenom měl pravdu tady až. Když se zpětně za tím zápasem ohlednete, tak v čem by mohla být šance soupeře porazit? No, tak určitě musel bych hrát trošku trpělivě, počkat si, až on nějaký ten balon zkrátí, což já jsem nedělal, jsem v podstatě pál do druhého, třetího míče, snažil jsem se do toho, no, kazal jsem to, to bylo víc trpělivě, jsem měl rád. Turnaj končíte ve čtvrtfinále, jak moc je to pro vás zadosti učinění? Jste spokojený tady se svým výkonem? Tak na jednu stranu jsem, že čtvrtfinále je docela dobrý, ale na druhou stranu mohl jsem určitě přejít dál do semifinále, že soupeř byl hratelný, nebo to žádný nepřekonatelný hráč, že byl druhý nasazený, takže na jednu stranu dobrý, si myslím, na jednu stranu zklamání. Jaké budou vaše další tenisové singlové plány? No teďko uvidím, jestli pojedu na ten Challenger do Prostějova, že mám toho dost, teď v podstatě jedu furt 3 turné za sebou, jsem trošku unavený, uvidím, jestli tam pojedu a pak to vypadá 12. do Polska na Future, do Sopotu.